Klienti za mnou nejčastěji chodí s problémy, které mají ve svých partnerských vztazích, s manipulací, s určitými bloky, které si odnesly třeba z dětství a s tím, že potřebují zvýšit sebevědomí. Jmenuji se Marta Ventrubová. Jsem profesionální coach NLP a už 30 let pomáhám lidem řešit jejich problémy, ať už osobní anebo v pracovní oblasti. Baví mě sledovat, když s klientem nacházíme cestu vpřed, když klient přichází se situací nebo problémem, který pro něj byl naprosto neřešitelný, vlastně mu ovlivňoval spoustu oblastí života, třeba i zdraví, a najednou to dokážeme změnit. Smysluplnost té práce. Baví mě sledovat, když přichází klient, který se něčím dlouhodobě trápí, vlastně mu to ovlivňuje všechny oblasti jeho života, mnohdy i zdraví, a najednou někdy už během té jedné jediné konzultace tak působí tak, jako když schodil nějaký velký těžký balvan ze sebe, nebo když vylezl z dlouhého temného tunelu ven na světlo. A vidět tu úlevu, která u něj nastala, je pro mě úžasný. Když jsem přítomná takové velké změně, nebo když dostanu skvělou zpětnou vazbu od klienta nebo od klientky, jako třeba se mi stalo, zavolala mi kamarádka klientky, což jsem to s tou její kamarádkou udělala, protože ona je jako vyměněná, je to jiný člověk, pozitivní, najednou se zbavila něčeho, co jí roky trápilo, a ona je plná energie, elánu a chuti do života. Ten život běží podle jejich vlastních představ. Tak to je taková odměna pro mě. Napadá mě jako první příběh jedné holčičky předškolního věku. Holčička se začala ve školce dusit nějakou stravou a měla z toho opravdu trauma. Trauma takové, že nedokázala a bála se potom cokoliv spolknout a přestala jíst. Jenom pila a skončila v nemocnici zhruba na 3 týdny, kde byla na umělé výživě. Když ji z nemocnice pustili, tak jedla jenom tekutou nebo kašovitou kojeneckou stravu, prakticky jenom ty dětské výživy, s tím, že psychoterapie, která měla následovat, tak bude na hodně dlouho, takových 6 měsíců až 1 rok. A její maminka dostala na mne doporučení, kontakt, přijeli za mnou zdaleka. No a my jsme spolu tady seděli a za necelé 2 hodiny, kdy jsme si s holčičkou tak specificky povídali, hráli, tak jsem jí udělala čaj a dala jsem jí takové ty velké Pims piškoty s tou čokoládou a holčička začala jíst. Jedla a snědla několik těch piškotů a vedle seděla maminka, které tekly slzy po tváři. No a já jsem pak večer dostala od nich fotografii, kdy ještě ten den navštívili restauraci a holčička seděla nad talířem svých oblíbených špaget a jedla. A to byla úžasná odměna pro mě. Často přichází klienti se situacemi, které se pro ně zdají naprosto neřešitelné a berou je jako takovou součást svého života. A může to být třeba strach z toho sednout znovu do auta po té, co měli nějakou autonehodu. A pak jsou velmi překvapeni, když se nám podaří se tohoto problému ve velmi krátké době úplně zbavit. Odjakživa jsem fungovala jako taková vrba. Ráda jsem naslouchala, kamarádky se mě svěřovaly. Pak následovalo moje studium speciální pedagogiky na Univerzitě Karlově a nastoupila jsem práci v mém oboru. Následovalo studium psychologie a poté managementu. Pracovala jsem s dětmi, s dospívajícími a s jejich rodiči. Vedla jsem tým kolegů, pak už ale nárůst administrativy v tomto mém oboru způsobil, že jsem si přála nějakou změnu. No a setkala jsem se s NLP, neboli s neurolingvistickým programováním. Pustila jsem se do několika výcviků, jak v oblasti NLP, tak z hypnózy, a stala jsem se certifikovaným mástrem NLP.
Nejtěžší na výcviku bylo to, že se trenér přesně zaměří na ta vaše slabá místa, na obavy a strachy, které všichni máme a snažíme se je v běžném životě zamaskovat, nedávat je najevo, nějak je překrýt. A on je tady vytáhne na světlo a vlastně vás přiměje postavit se jim čelem a zbavit se jich. A to bylo pro mě zatraceně těžký. Přála bych si, aby na světě bylo více laskavosti, více úcty a tolerance ke všemu živému i neživému a méně arogance. Vzkázala bych mu, že je naprosto běžné mít obavy, strachy, něčím se trápit. Vzkázala bych mu, že není nutné na to všechno být sám a že když bude chtít, může mi kdykoliv zavolat.